mě včera uklidit to nářadí dole. No kdo ho měl uklidit? Dole snad chodí lidi, ne? Co na mě furt tak zvete, pane mistr? Zvát? Zvát na vás je rád. To vám schází. Cigarety. No, nemám. A už pro ně taky běhat nebudu. Už ne. A fackovat mě taky nebudete. To taky ne. Moru už se to točí dneska všechno kapány krý, pane mistr, víte? Všechno! Dobrý slovo jsem od vás nikdy neslyšel. Nikdy jste mi ani ruku nepodal. Najděte si někoho jiného. Já už dneska u vás končím. Ano, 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 končím, pane mistr! Prvovo! Drž hubu. To je jediný, co vy umíte. Co pak vy se o někoho zajímáte? O mě? Nebo o Honzu? A Honza k vám už taky nikdy nepřijde. K vám už nikdy žádný účetník nepřijde. Pane mistr. Já jsem až 20. účetník. Ale taky poslední učedník, pane mistr. Seber si svý věci. Zmiz. Zmiz! Co? Co koukáš? Co tady ještě chceš? Co tady ještě chceš? Pane mistr! Pane mistr! Vašku! Tiše! Tiše, Vašku, drž se! Já jsem dala, neslyšíš, blázne! Tak, drž, drž, vydrž, vydrž, Vašku! Vašku! Pane mistr!